Jirko, jak se nazývá tvoje pozice? Tak moje pozice je Cloud Migration and Implementation Delivery Specialist. To zní docela dlouze. Jak si to mám představit? Já jsem vlastně zároveň programátor, konzultant, analytik. Snažím se o to, abych byl i architekt. Co je náplní tvojí práce? Dodávat klientovi ty jeho požadavky, nějakým způsobem to zpracovat, udělat analýzu a potom navrhnout jedno nebo víc řešení a dát tomu klientovi na výběr a vlastně ho i nějakým způsobem přesvědčit, co je pro něj lepší. Máš nějaký příklad ze své práce? Tady mám takovou ukázku kódu. V tomhle tom já pracuju den na denně. Nepoužívám klasický IDE, což je rozhraní pro programování, ale využívám přímo aplikace ServiceNow nebo platformy ServiceNow přímo na instanci zákazníka, kde máme několik prostředí, development, test a produkce. Já vyvíjím na developmentu, pak to musím vlastně releasenout na test, tam si to otestuje základník v nějakým UAT, což je User Acceptance Testing. Potom, co dá svolení vlastně to vyreleasovat na produkci, tak už jenom zařídím release do produkce. Ještě, jestli se můžu rychle zeptat, co je to release? Já něco naprogramuju a pak je potřeba to posunout na test. Tak ten samotný posun na test je release. Jak vypadá tvůj typický den? Musím zkontrolovat maily. To je jako první věc, co musím udělat. Můžou tam být nějaké nové požadavky od klienta, můžou tam být nějaké nové nahlášení defekty, které vlastně mají ten den prioritu, aby se fixnuli co nejdřív. Potom vlastně jsou tam nějaké meetingy s klientem, ohledně třeba nějaké klarifikace nějakých věcí, nebo každý den máme daily scrum, což je vlastně meeting u nás v týmu, kde vlastně si řekneme, na čem jsme pracovali předchozí den, nad čem budeme pracovat dneska a rozhodíme nějak ty priority. Ty jsi zmínil scrum meeting, jak se liší třeba od ostatních meetingů? Scrum meeting to je součást agile developmentu, hned vysvětlím. My jedeme v nějakých sprintech, což je nějaký časový úsek, u nás je to týden a za ten týden si rozvrhneme práci. Máme tam nějaký úkoly, nějaký defekty, které je potřeba v tom daném sprintu stihnout. Součástí těch sprintů jsou daily scrum meetingy. To jsou prostě meetingy, kde si říkáme ten postup, co všechno jsme stihli a co ještě potřeba udělat. Takže to jsou nějaký kontrolní meetingy, které kontrolují, jestli se ten projekt posouvá dobře? Přesně tak. Kdyby se to neposouvalo tak, jak má, tak by potom projekt manažer musel vzít nějaký úkol a přesunout je třeba do dalšího sprintu a tak, protože nějaký zdržení samozřejmě může nastat. Co tě nejvíc baví na tvojí pozici? Dostávám poměrně těžký úkoly, který jsem třeba nikdy předtím nedělal, tak musím zjišťovat, jak to udělat nějakou analýzu, architekturu a tady ten typ developmentu, který není úplně daný, je prostě super. Jaký je rozdíl mezi juniorním a seniorním zaměstnancem v té pozici? Tak ten juniorní programátor, ten dostává úkoly vlastně dost specificky zadaný, kde to má zadaný třeba od A až do Z, kdežto ten senior, ten si v podstatě na všechno musí přijít sám, musí naplánovat třeba nějaký meetingy s klientem, aby vyjasnil nějaký ty věci a tak. A jaký jsou takový nejjuniornější vlastnosti nebo schopnosti, které bych měla mít? Na pozici frontend developera určitě JavaScript, pak to jsou HTML a CSS. Mohli bychom popsat jenom rychle, co je to JavaScript? Tak JavaScript je skriptovací jazyk, v kterém se programuje převážně klientský rozhraní, což vlastně je ten frontend, ale teď už vlastně se v něm dá programovat i backend. Kdybys měl popsat frontend a backend? Frontend to je klientská část, to je když přijdu na webovou stránku, tak to se mi zobrazí, když to backend to je něco v pozadí, co člověk jako vůbec nevidí, jsou to nějaký servery, zapisování dat a tak. Kdybych se konkrétně ptala na pozici frontend developera, tak jaká je náplň téhle pozice? Třeba za mnou přijde klient, že by chtěl nějakou stránku, přes kterou chce, aby jeho zaměstnanci si mohli zažádat o třeba nový počítač, telefon, tak já musím navrhnout celou tu stránku, jak bude vypadat, kde a jak budou rozmístěni, jaký tlačítka třeba, nebo navrhnout celý ten formulář, jaký to bude mít barvy, jestli to bude brandovaný podle barvy té firmy, toho klienta, anebo jestli to bude úplně něco jiného. Hodně záleží na těch požadavcích. A konkrétně u frontend developera, co je naplní téhle pozice? Na té pozici, na které momentálně jsem, tak vyvíjím v aplikaci nebo v platformě ServiceNow. Když klient řekne, že chce třeba takový a takový proces,
tak já musím navrhnout tu stránku, jak vlastně bude vypadat jako celek, kde jaký prvky budou, jaký barvy použít, jestli použít ty brandové, co má klient, nebo úplně něco jiného. Jak myslíš, že bude vypadat tvoje pozice v budoucnosti? Bude tam spoustu nových věcí, doufám, že třeba se chytí augmented reality, hlavně pro e-shopy. A kdybys to měl ještě rychle popsat? To je vlastně, že si člověk přes nějaké zařízení prohlídne, jak by vypadalo třeba auto. Výhodou tohohle je, že to auto si může změnit, třeba nelíbí se mu nějaká barva a tak si to prohlídne v jiný. Kdyby se chtěla hlásit na tvoji pozici nebo dostat, tak jak se tam dostanu? Záleží, jestli juniornější nebo seniornější pozice. U těch juniornějších je to pravidla víc o tom zjistit, jaký ten člověk má jako background, co dělal v minulosti a jak je jako povahově, než že by vyloženě se z něj snažili vytáhnout nějaký moudra ohledně JavaScriptu nebo tak. Protože firmy v dnešní době hodně dělají to, že si ty lidi vyškolejí sami. Stačí, když ten člověk má jako opravdu o to zájem a má aspoň nějaký základní povědomí o tom, co to je. Když to u toho seniornějšího programátora, tam už chtějí vidět nějaký příklady třeba na GitHubu nebo na jakých pracoval projektech, co přesně tam dělal. Ty jsi zmínil GitHub, co to je? Na GitHubu programátoři můžou sdílet i mezi sebou nějaký kásky svého kodu, můžou tam i vyvíjet aplikace, respektive ukládat si tam ten kód těch aplikací, co vyvíjejí. Můžou to mít jak privátní, tak public, kde vlastně potom každý může přispívat. Dají se přesto i reportovat různý chyby. Na tvém pohovoru padly nějaké otázky, které jsi nečekal? Jo, jedna padla od mýho nynějšího šéfa, jestli se chci na cokoliv zeptat, na cokoliv, klidně i blbýho. A probíhá teda pohovor klasicky jako všechny ostatní, nebo jsou tam nějaký rozdíly? Nemyslím si, že by tam byly nějaký rozdíly, asi všude stejný. Jak bys popsal ideálního člověka pro tuhle pozici z hlediska schopností? Určitě komunikativní. Komunikativnost, to prostě bez toho se člověk tady neobejde. Určitě člověk musí umět anglicky. Jak jsem říkal už, JavaScript, CSS, HTML. Dobrý je, když člověk zná nějaký preprocesory jako SCSS, LESS, nějaký základní frameworky jako Angular, Bootstrap, Foundation, React. To by byl asi ideální člověk. Tak děkuji moc.